poslední píseň, kterou bychom chtěli poděkovat vám, že se hezky bavíte. Chtěli bychom poděkovat samozřejmě Borkovi a složit mu svůj hold. A jmenuje se Víc. A je to těžký jam, který vzniknul právě ve studiu, kdy se natáčelo to mimo. Jste připraveni? Uvidíme, jak to dáme. Váňu, tak přeju ti všechno nejlepší k tvým 50. a doufám, že si spolu zase brzo zahrajeme. Tak ahoj, všechno nejlepší.
Tak Borku, začneme se ti skládat na letenku do Bostonu, tyjo. A to ještě, Borečku, není úplně všecko. To ještě není všecko. Říkám to dobře, Martinovi. Ještě tady máme nějakou specialistku, jo. Tobě jistě nemusíme, už to vidíš. Roman Franta, akademický malíř, motorkář a bubeník. A Borek s ním léta hrál, nebo jemu hrál celá léta na vernisážích. Je to dokonce, pozor, takže akademický malíř Roman Franta je Borkův žák. Martine, prosím jeho zdravit si. Borku, tak ty narozeně. Přejeme. Dlouhá léta. Hodně štěstí. A na ti to dlouho a dobře hraje. Tak to vyšlo. Pojďme zpromadně na chlapu, který zprostředkoval tento telemost mezi Itálií, Bostonem a tady akademickým malířem Frantou. Prosím pěkně, Borečku, my ti teda samozřejmě ne poprvé a rozhodně ne naposled přejeme všechno nejlepší, užij si to. Zatím teda, přátelé, já nevím, jestli vy můžete smeknout, já můžu. Zatím, Borečku, klobouček dolů, protože to, co tady dneska předvádíš, to jako stojí za to. Happy birthday! No. Thank you.
My jsme se vždycky museli na chvíli nějak jako rozloučit. Zlí jazykové tvrdí, že vždycky, když jsme Borka vyhodili, tak to bylo proto, že nám nestačil v chvastu. No. To by aby někdo jako stačil. We'll be right back.
Thank you.
Děkujeme. Přepomíme se do Žižice. Holky a kluci, je to asi takhle. Štěpán na začátku řekl, jak to vzniklo. Já to trochu upřesním. V roce 18, 1. dubna, neboli na apríla, tady ten pán seděl s Borkem černě po vystoupení Tábor Superstars bandu. A zazněla věta, kdy Borek říkal: ty vole, to chceš, znáte ho, vždyť nám bude 50. A ten moment se tady Vavredovi rozpítilo v hlavě a říkal si: kluci, víc, to by za to stálo udělat Borkovi ten mejdan. A je to přesně, protože dneska je 1.11. a tohle se stalo 1.4.18. rok a půl. Tak to za prvé. To je důležitý. Tady ten pán dostal ten nápad. Na začátku všeho vždycky byla myšlenka. To my říkáme i v našem vystoupení, jo? Nebylo by myšlenky a nebyl by třeba ani Tábor, jo? Je to jasný. Na začátku je vždycky myšlenka. Tady Peťa Vavrda dostal ten nápad. Ale to není všecko. On vám chce říct, aby se ty kruhy uzavřeli. Teď jsem uzavřel ten kruh Štěpána Pavlíka pod Semborku. Jak se Peťa Vavrda? Vavruška. Tady s Borkem se známil. Byl to rok 1982 a jeli spolu Vindobornou na pionýrský tábor do NDR nedaleko Berlína. Do Grint Wheele, kde byl Honza Ptáčík asi před 12 lety před námi. Grint Wheele. Přesně tak potvrzuje Borek moje slova na začátku. Je to zeměpisec. Má zeměpisec velký přehled. A oni se tam seznámili. A pozor, už tehda bylo Borkovi, je to 82. takže mu bylo nějakej plátnu horitní 12. Byly polední pauzy a Borek všem svým kamarádům z chatky bral ty prázdný kufry, ve kterých si tam přivezli ty cajky a bubnoval do nich jako o život. Hřebenama do nich bubnoval. Hřebenama. Tady. Už si vzpomínáš, že? Tak. A to všecko zpovzdálí, nebo aspoň, ne zpovzdálí, z blízkosti sledoval tady Vavrda. A říkal si, kurva, on je fakt jako dobrý. To je krásný, s tím bych někdy třeba si chtěl zahrát. A o poledních pauzách psal deníky. Deník. Deník NDR. Tak a Borku, a teď přichází ta slavná chvíle. Možná si ani nevěděl, že tady týpek ten deník psal. Je tady obálka do vlastní rukou, což někdy bývá nepříjemné. Červený pruh, to už to se musí převzat osobně, ale teď to asi bude i příjemné. A v té obálce je ten deník NDR, který jsem 17 dní v roce 82 psal o tom poledním klidu a Borek tam občas takhle hrál. A Borku, já ti ten deník tady takhle dávám. Děkujeme. Na kameru, Borku, na kameru, ukaž to na kameru. No, otoč ještě druhý strany, tam je hippies. Přesně, tady ty desky. Vytiskli státní tiskárny Brno, jestli se nepletu, a tady je hippie. Už v roce 1982 Vavrda namaloval hippie. Jako. Hippies, ale stránku předtím je text holky z naší školky. No, tak to je prostě. Borku, právě se dostal dárek, který se rovná téměř svatému grálu. Tady od svýho kamaráda, kterýho si potkal na cestě do NDR, nebo Německé demokratické republiky v roce 1982, což je círka bratru nějakých 37 let. 37 let. A tím se ten krok uzavřel. Dámy a pánové, ale pozor, po 37 letech dneska Vavrda s Kolibíkem hrajou spolu na jevišti v Tábor Superstars Band. A není to apríl. Ten nápad vzniknul 1.4.18 na apríla. Dneska je 1.11.19 a není to apríl. Prostě realita je. Borku, díky. Já taky. Prosím potlesk pro jednoho z hlavních organizátorů tohoto večera. Dál to nebudeme protahovat, jako vy už dobře víte, co vás čeká. Věřím, že se na to i dost těšíte, stejně jako já. Tedy poprosím všechny protagonisty, aby se neprodleně dostavili. Samozřejmě fotografy, ta pára teď pro ty fotografy nebude úplně to ideální, no ale dobře, kluci,
Byl to zajímavý nápad. Thank you.